Čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Toto bude návod, jak si hacknout do hru. Takže musíte mít Lucky Patcher, otevřete si ho. Tady si dáte, jakou hru chcete. Takže třeba já dám tady toto. Dáte ověřit nabídku záplat. Dáte hned to první, pak dáte to třetí, dáte obnovit aplikaci, počkáte, až to bude, tak se vám ozvu. Takže jo, už se mi to udělal, dáte jít na soubor, dáte tady to, první, co tam máte, a dáte odinstalovat a nainstalovat. Takže aplikace se vám odinstaluje, klikněte na nainstalovat. Až to bude, tak se vám ozvu, trvá to docela dlouho. Takže už se mi to udělalo. Pak dáte buď otevřít, nebo to je vaše volba. Otevřete. Teda, tak vám to řeknu. Tady ta aplikace se asi nedá se hacknout, tady ta aplikace zrovna, ale když to uděláte třeba na nějaké hry, třeba tady ta, nebo tady ta, tak ty si už hacknout dají. A tam si nahackujete peníze, nemusíte nic platit. A tak. Takže jestli vám to pomohlo, tak zanechte like, odběr, komentář. Jestli se vám to nelíbilo, dejte dislike, já se s váma loučím, ahoj.